Jo, tak ahoj, já jsem Honza Marek, z časových důvodů vám předvedu jenom půl přednášky, takže byste na to neměli čas vy, ale já jsem to nějak neměl čas zprovoznit. Jo, takže já začnu. Budu mluvit vlastně o přihlašování uživatelů NET. A chtěl bych vám předvíst takovou ukázkou aplikace, kde si člověk může přihlásit buď to přes heslo, anebo přes Facebook. Ten Twitter právě, bohužel, jsem nějak nesprovozil teďka. Jo, takže proč byste vlastně měl mít implementovaný ve svých webech nějaký přihlašování přes Facebook, tak to je proto, že kdybyste chtěli, abych ten web používal i já, tak já se vám nebudu nikam registrovat. Já si radši kliknu na to tlačítko, Facebook, přihlásit a jsem tam. Teďkon předvedu vlastně, jak funguje v NETe přihlašování normálně přes formulář. Takže získám jakousi instanci třídy NETe user, která je normálně v prezentru dostupná, a na ní zavolám metodu login, která vlastně na pozadí volá službu autentikátor z NETe, a jediný vlastně, co potřebuji ke zprovoznění toho, aby to fungovalo, je implementovat si vlastní nějaký autentikátor a nastavit, jaká je to třída do config neon, kde se nastavují veškeré služby. Teď tady mám takový krásný vědecký obrázek, protože jsem přemýšlel, jak to popsat jasně, a nic lepší mě nenapadlo. Takže jak to funguje? Jsem v prezentru, tam je nějaký formulář, ten získá ty údaje, které ten uživatel zadal, zavolá na tom userovi login, ten zavolá na autentikátor Authenticate, předá mu ty v nějaký formě ty přihlašovací údaje, ten v mém případě se zeptá nějakého modelu, ten model to vrátí, autentikátor zkontroluje heslo nebo něco takového, autentikátor potom to vyhazuje výjimku, anebo vrací novou identitu, kterou třída user uloží do vlastně dekomponovaného uložiště user storage. A potom, kdykoliv se zeptám dál v presentru, jestli je uživatel přihlášený, nebo se zeptám na tu identitu, tak user to přepojí na user storage, zeptá se dál a ten user storage to vrátí a následně to vrátí ten user. Teď začnu mluvit. Nezačnu mluvit. Předvedu vlastně to přihlášení přes heslo, že mi to doufám ještě funguje. A takže tady se napíšu nějaký e-mail, heslo. Jsem přihlášený, nádhera. Tak já se zase odhlásím a přepnu se do té prezentace. Co je potřeba, když se chci přihlašovat přes Facebook? Takže je potřeba se zaregistrovat developerský účet, což nevím, kde se dělá, ale pravděpodobně to bude někde na podobné adrese, jako je tamhle vidět o něco níž. Potom tam člověk zadá telefonní číslo, čeká a nakonec třeba za týden třeba přijde, jako v mém případě, nějaký heslo na to číslo a může se zaregistrovat. Takže nedoporučuju to dělat nějak třeba den před deadline. Jo, takže zkusím přebíst tu stránku, kde se zakládají nové aplikace. Je tady na to takový tlačítko. Napíšu tady nějaký jméno, tohle to vlastně není potřeba. A zaškrtnu ten souhlas. A potom, co je potřeba nastavit, tak jsou edit aplikace, tak je aplikační doména, nějaká, může to být klidně localhost, a potom je potřeba ještě zaškrtnout tady, že vlastně to je webová stránka, s čím bude ten Facebook pracovat. Potom je potřeba si stáhnout od Facebooku PHP SDK knihovnu na GitHubu normálně dostupnou a můžeme začít vlastně implementovat. Takže ta knihovna poskytuje tuhle třídu Facebook, kde já tam zadám nějaký údaje, který já si zjistím na té stránce, tady aplikační secret, app key. A
Kubernetes třeba to dám do těch parametrů a to je si vyrobím službu Facebook. To už jste asi viděli v přednášce o dependency injection. A když se chci přihlásit, tak potřebuju nějakou adresu. A to mi poskytnou zase ta třída. Takže já tam zadám jednak, kam se chci vrátit, a jednak tam musím zadat nějaký práva. Já tam chci po těch uživatelech, aby mi poskytl ještě e-mail, protože je chci být schopný spárovat s tím, kdyby oni byli už dřív zaregistrovaní a přihlásili se teď přes Facebook, také chci mě spárovat. Tohle je potřeba si rozmyslet předem, co tam bude za práva, protože pak už to nejde změnit. Jakmile to ten uživatel povolí, tak už příště to, ta aplikace bude odmítat, místo toho, aby se třeba zeptala na to, jestli chci povolit nějaký další právo. Potom z toho Facebooku dostanu nějaký požadavek, zase se dostanu zpátky a vlastně už jsem přihlášený pomocí toho Facebooku, protože ta třída to pozná podle nějakých parametrů getových v adrese, takže můžu zavolat nějaký API dotaz, získat nějaké informace a přejít do nějaké vlastní třídy, která nebude umět vrátit nete identitu. A ta třída, jsem si na ní nazval Facebook Authenticator, pracuje tak, že se nejdřív podívá, jestli toho uživatele zná. A když ho nezná, tak ho prostě vyrobí. A nemusím se bojit starat. Potom toho uživatele můžu přihlásit, i když se u něj nikdy neregistroval. No a potom, když mám tu identitu, tak ji zaloguju, prezentuju jako this, get user, login, identitu. Mám to. A teď vám předvedu, že to vlastně funguje. Zkontroluji si vlastně ve svých aplikacích, že tady ta aplikace nete není, ta vzorová, abych mohl předvíst tu přihlašovací stránku, která vypadá takhle, už jste to určitě všichni viděli. A to, tady se mi to ptá na ten e-mail. A to povolím. Po nějaký chvíli jsem zpátky, já jsem přihlášený a vlastně jsem mi vyměnil tady ten vlastně to IDčko, který mám na Facebooku, a proto se dá znát i ten obrázek. Funguje to tak, že vlastně když je už u mě člověk registrovaný s nějakým e-mailem a potom se přihlásí přes Facebook, bez toho, aby zadával ten e-mail, nebo se přihlašoval normálně přes heslo, tak já jsem schopný říct, že tenhle ten člověk, ten má můj e-mail, ten e-mail znám, můžu vlastně přiřadit do Facebookových ID k tomu existujícímu uživatelům. Tak se přihlásí přes heslo. Jako vlastně je to v jedné databázové tabulce, všichni uživatelé jsou stejní. Protože vlastně vytvoříme systém naší aplikaci, nikoliv na Facebooku. Potom mám tady něco o Twitteru, ale upozorňuji, že to jsem se učil včera, jak se přihlašuje člověk přes Twitter, takže proto mi to asi dneska nefunguje. A vlastně vytvoření aplikace je velice podobný. Je na to taky nějaká adresa. Tady si můžu vyrobit novou aplikaci. Jsou tady jenom 4 políčka, což je hodně méně než na tom Facebooku. A vlastně na jaký rozdíly jsem narazil. Jednak ten Twitter mi nedokáže říct e-mail toho uživatele, že s tím musím počítat. A třeba, když bych chtěl ty uživatele spárovat, tak použít nějakou cookie. Že když se mi ten uživatel přihlásí jedno přes Facebook a jednou přes Twitter, tak já mu nabídnu, že by, jestli nechce propojit ty účty, pokud jsou dva jeho. A nebo dalším rozdílem je to, že nemůžu zaregistrovat jako adresu lokalhost, takže si musím vytvořit, když vidím nějakého virtuálhosta. No a bych s tím asi skončil, protože pak už to jsou jenom technické detaily a stejně už mám ukázku.